Minulý pátek na dálničním odpočívadle na 112. kilometru dálnice D1 ve směru na Prahu policisté zadrželi dva migranty. Cizinci neměli žádný doklad totožnosti, který by je opravňoval k pobytu na území. Oba uvedli, že přicestovali ze Srbska na podvozku nákladního vozidla. Když auto sjelo z dálnice a zastavovalo v prostoru odpočívadla, tak z úkrytu podvozku vyskočili. Policisté zjistili, že se jedná o státní příslušníky Alžírska ve věku 23 a 32 let. Byli pak umístěni do zařízení pro zajištěné cizince Vyšní Lhoty. V Chotěboři se dnes slavnostně otevírá nové zařízení pro seniory. Nabízí sociální službu domov pro seniory a domov se zvláštním režimem, zaměřený na péči o seniory trpící Alzheimerovou chorobou či jinou formou demence. Klientům tady zajistí péči 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Kromě zdravotní, ošetřovatelské a sociální péče nabízí i širokou škálu doplňkových služeb a bohatý výběr volnočasových aktivit. Dopravní policisté krajského ředitelství policie kraje Vysočina v úterý 31. srpna měřili své praktické dovednosti a teoretické znalosti v rámci krajského kola soutěže dopravních policistů. Soutěže se účastní 14 dopravních policistů. Řidiči se mohou setkat s účastníky soutěže na křižovatce u autobusového nádraží v Jihlavě, kde řídí dopoledne provoz. 50 tisíc korun rozdělil kraj Vysočina mezi 4 soutěžní týmy žáků a studentů, kteří přijali v létě výzvu a svou vlastní představu ideální výuky vybraných témat přenesli do projektů přihlášených do soutěže s názvem Inovace ve výuce. Výzvou a tématem číslo 1 pro soutěžní týmy byla jednoznačně oblast finanční gramotnosti. Oceněny byly projekty s názvy Nekrachni, Matikuj, Vysočinské badatelny a Souboj firem. Tým HC Dukla Jihlava představil nejen svým fanouškům nové dresy pro sezónu 2021-2022. Křtilo se pivem. Na jihlavském náměstí proběhla také autogramiáda A týmu. Tento čtvrtek se Dukla střetne na domácím ledě v přípravném zápase s hokejisty SC Kolín, tedy kolínskými kozly. Horácká Slavia Třebíč zve na první trénink přípravky a první třídy. Ten se uskuteční ve středu 1. září od 16.30 do 17.30. A co mít sebou? Pro začátek budete potřebovat brusle, helmu a rukavice, stačí i lyžařské. S úplně nejmenšími, kteří by se báli sami, mohou na led i rodiče, samozřejmě v bruslích. Ti nejmenší tady mohou najít nového koníčka nebo si začít plnit sen o profesionální dráze sportovce.